Já bych vás chtěl přivítat na přednášce, kterou jsem nazval Adopce kryptoměn. Moje jméno je Marek Kirš, jsem spoluzakladatel Anycoinu, takže vás budu provázet tím, jaký je asi můj pohled, nebo tím, co si myslím o adopci kryptoměn. Zároveň získáte nějaké informace o tom třeba, jaké konkrétně nám třeba přináší stát problémy a podobně. Jako každý se musím nejdříve naučit fungovat s tímhle. Tak, perfektní. První taková otázka, když se s někým bavím o adopci kryptoměn, je, jaká, že kryptoměna nahradí fiat. To je samozřejmě z jednoho pohledu, to může být jednoduchá otázka, bude to Bitcoin, ten k tomu má nejblíže, a ta otázka je daleko složitější. Bitcoin má opravdu k adopci kryptoměn nejblíže, to z toho důvodu, že už je teďka nejpoužívanější, má všechny ty funkcionality, které jsou k tomu, aby Bitcoin byly klasické peníze potřeba. Jsou další měny, které se o to snaží a možná Bitcoin překonají. Další takovou věcí je Ethereum, další kryptoměnou, která má velmi našlápnuto, je Ethereum. Tady Ethereum oproti Bitcoinu má své výhody, nevýhody. Výhodou je, že nabízí mnohem víc funkcionalit, zároveň nevýhodou je jeho, já nevím, nejasná monetární politika, to, že samotné Ethereum daleko více podléhá změnám než Bitcoin, ten je z pohledu kryptoměn velmi konzervativní kryptoměnou a určitě má smysl, aby právě on nahradil fiat. Další možností jsou stablecoiny. Stablecoin jako takový asi nemá smysl, aby to byl stablecoin navázaný třeba na dolar a nahradil fiat, to asi úplně nemá smysl. Nicméně třeba může to být stablecoin navázaný na zlato. Zase je to spíše možnost, o které je potřeba uvažovat, nebo o které tady nahlas přemýšlím. Potom samozřejmě záleží, jaké překážky v adopci kryptoměn budou ze strany státu Evropské unie, jaké legislativní překážky budou, protože například z pohledu Bitcoinu ten samozřejmě jeho výhoda je, možná i nevýhoda, že je velmi transparentní, jeho blockchain je velmi transparentní a pokud stát té transparence začne zneužívat takovým způsobem, že svou regulací půjde právě po té transparentnosti, bude dělat analýzu těch trasování v tom blockchainu a bude vlastně lidi a uživatele kryptoměn tímto způsobem neustále obtěžovat, tak je možné, že se vznikne nějaká nová, buď to další kryptoměna nebo nějaká stávající, která se tomuto bude vyhýbat, například Monero je takový příklad za všechny, který právě tomu trasování může čelit. Samozřejmě může to být jakákoliv jiná kryptoměna, tam je důležité, aby tak, jak má stát ve zvyku, tak, jak mají regulátoři ve zvyku, neřekli, jenom Bitcoin je ta správná kryptoměna. Byť ten tomu nejblíž, ale ve chvíli, kdy regulátor řekne, jenom Bitcoin je správná kryptoměna, tak tím vlastně popře to, co kryptoměny znamenají. Ty kryptoměny za mě jsou tržní peníze, peníze, které by měly vznikat. Měly by vznikat stále další altcoiny a měly by soutěžit o to, která kryptoměna bude nejlepší, která používáním a lidem přináší nejvíce. To je jiná kryptoměna. SAT jsem tam dal tak, aby to nebylo na první pohled jasné. Jedná se samozřejmě o Satoshi. Myslím si, že pokud dojde k tomu, že kryptoměny nahradí fiat, tak já v to doufám a myslím si, že první, co by to mohlo být, že ceny v potravinách, ceny v obchodech uvidíte v satoších. Takže to je jenom tak, že možná neuvidíte název Bitcoin, ale uvidíte na všech účtenkách, na všem satoši, protože ten přece jenom svýma jednotkama má blíž dnešním fiat měnám. Když se bavíme o adopci kryptoměn, vždycky je důležité, než se na to začneme dívat z pohledu celku, z pohledu toho, jak bude adopce mainstreamem, tak já se vždycky rád dívám na věci z pohledu jednotlivce, protože vždycky ten celek se skládá jednotlivce, jednotlivec je tam nejdůležitější, takže první, kdo zažijí plnou adopci kryptoměn, budou vždycky jednotlivci. V nějakých státech, později třeba celé státy, finálně třeba celý svět,
jednotlivec, aby mohl opravdu žít svůj kryptoměnový život, žít možná svůj kryptoměnový sen, potřebuje několik věcí k tomu, aby takto mohlo fungovat. Každá z těch položek má své velké překážky. První věc, kterou člověk, když přijde do styku s penězma, nebo když potřebuje nějak peníze k svému fungování, tak je samozřejmě, aby je získal. To znamená, z tohoto pohledu je to mzda, aby jednotlivec dostával mzdu vyplácenou v kryptoměně. To si myslím, že už je částečně možné, kdo chce, tak tu cestu může hledat nebo si ji najít. Není to samozřejmě tím, že zaměstnavatelé nemají plnou možnost, nebo nejsou všichni tak schopni, aby vypláceli kryptoměny, tak to není možné pro každého, ale třeba my v Anycoinu se teď snažíme, aby jsme zaměstnavatelům umožnili vyplácet mzdu v kryptoměnách. A tím by vlastně člověk získal kryptoměny, ale by s něho mohl pracovat. Další je spoření v kryptoměnách. Tady jako největší překážku u mest jsou to neznalost zaměstnavatelů a možná i legislativní překážky. U spoření je překážkou právě volatilita. Teď nemyslím nějaké dlouhodobé spoření nebo investice, ale je to krátkodobé spoření, kdy si spořím na dovolenou, na auto v krátkodobém horizontu řádu měsíců, tak tam právě volatilita kryptoměny velkou překážkou, budeme se o tom bavit ještě dále, ale jinak kromě volatility asi žádná překážka není. Služby tak, abych mohl všude platit s kryptoměnou. Například s Bitcoinem pomocí Lightning Network. Tam jsou ty překážky jak legislativní, tak samozřejmě i volatilita, která nás bude provázet celou tou přednáškou. Ale už nyní je možné, když chci, tak někde přijít, zaplatit s Lightningem, zaplatit s Bitcoinem, ať je to Alza nebo káva někde. Postupně je to čím dál víc míst. Poplatky, to už je věc státu a tady s tím jako jednotlivci můžeme málo udělat. Tak, jak na nás stát uvaluje různé poplatky a samozřejmě i daně, tak ve chvíli, kdybychom chtěli být plně v kryptoměnách, tak potřebujeme do toho fiatu vstoupit právě pro tu komunikaci se státem, s městem, aby jsme mohli fungovat. Ty věci, které mají vlastně většinou menší překážky, tak jsou samozřejmě řešitelné prostřednictvím nějakého prostředníka, nějaké kryptobanky. To je to, kam my ty služby rozvíjíme. A je to o tom, že pokud někdo chce být plně v kryptoměnách, vůbec nechce teoreticky přijít do styku s fiatem, tak nemusí, protože pokud má nějakou vhodnou aplikaci, kterou mu poskytneme my, nebo pokud si najde nějaké vhodné prostředníky, tak samozřejmě všechny ty věci může platit tak, že na pozadí se provede směna z kryptoměn do fiatu a zaplatí se s tím to, co je potřeba. Od jednotlivců se dostáváme k nějakému globálnímu přijetí mainstreamem. Velmi oblíbený, nebo často zmiňovaný graf je tento graf o adopci technologií. Tam je teďka uváděno, že jsme ve fázi early adopters. Nějakých 5-10% lidí má zkušenost s kryptoměnou. Ale zase bych to rozebral a podíval bych se na tom, jak může ta adopce mít, jaké může mít to možnosti. Samozřejmě pokud se podíváme na to, na znalost Bitcoinu, znalost kryptoměn, za posledních 2-5 let jsme udělali obrovský posun kupředu. Řekl bych, že znalost kryptoměn už má třeba v České republice většina obyvatel. Takže tím to už to není tak, že když se bavíme o kryptoměnách s někým, že by nevěděl, museli jsme mu vysvětlovat, často ví, o co se jedná a je připravený na ty další kroky. Zkušenost s kryptoměnou, tady je právě, už se můžeme bavit o těch 5-10%, když se podívám, že zkušenost s kryptoměnou, s nákupem, nebo že přijmul kryptoměnu Lightning nebo poslal dál, s tím, jak máme informace o našich klientech ostatních společností v oboru, tak tady si troufnu tvrdit, že je to těch 5-10%, kde prostě když to srovnáme jenom s ekonomicky aktivníma lidma, tak opravdu už to není zanedbatelné číslo z pohledu k bankám, k politikům. 5-10% ekonomicky aktivních lidí už je číslo, které nelze prostě přehlížet a bude stále růst. Vlastnictví podmnožina těch, co mají s kryptoměnou zkušenost, samozřejmě někteří to vyzkoušeli,
buď to si nainstalovali peněženku, nebo někdy ty kryptoměny koupili nějakou kryptoměnu, která nějaký shitcoin, jak se říká, prodali, to už s tím nechce jít nic společného, ale spousta těch lidí doteď kryptoměnu vlastní, to znamená, je to jakási podmnožina toho, ale ty procenta se stále snižují a to, že někdo má kryptoměnu, ještě neznamená, že jako zažívá nějakou plnou adopci, nebo že bude zažívat. Dál používání. Tady si troufnu tvrdit, že v této fázi je většina z nás, že tu kryptoměnu vlastní, aktivně ji používá, ať už Bitcoin, prostřednictvím Lightning Network na platbu, nebo používá nějaké smart kontrakty, používá DeFi aktivně. To je, když se podíváme kolem sebe. No a extrém, to je vlastně to, o čem jsem se bavil v minulém slajdu, je plná adopce. Plnou adopci já nezažívám, myslím, že většina z nás nezažívá, že nemáme tu odvahu čelit volatilitě kryptoměn, nemáme tu energii, abychom bojovali s tou státem vnucenou měnou denodenně. Znamená, plná adopce jsou opravdu jednotlivci, vím, že tady včera takový byli, ale tam nás to ještě čeká. S adopcí kryptoměn samozřejmě přichází otázka konce fiatu, konec státem vnucených měn. To má zase několik fází. Naše ideální představa těch, co si myslí, že kryptoměny změní svět, je, že se kryptoměny stanou světovou měnou. Že nebude žádná jiná měna, že kdekoliv na světě přijedu, zaplatím bitcoinem, nepotřebuji vůbec nic jiného a ostatní fiat měny ani neexistují, skončily. Tahle ta představa je reálná, velmi, velmi vzdálená, teoretická a samozřejmě je to běh na velmi dlouhou trať. Otázka, jestli se tak stane za života našich nebo až našich dětí a jestli vůbec. Samozřejmě pokud to má jít přirozeně, bude to velmi komplikovaný proces. Je varianta, že dojde k nějaké obrovské krizi fiat měn, že tak, jak je aktuálně inflace, že se ta inflace státům úplně vymkne z rukou a dojde k nějaké světové krizi, k nějakému obrovskému problému, ze kterého právě kryptoměny povstanou. To by určitě světovou adopci urychlilo, ale myslím si, že by to za to nestálo a že si to ani nikdo z nás nemůže přát a budeme muset počkat na tu postupnou cestu. Než se tak stane na celém světě, tak se tak nejspíše stane. Už teď se to děje v jednotlivých státech. Státní měna, takže ji vlastně ten stát akceptuje, tak je v Salvadoru, dalších státech. Tady k tomu mají nejblíže státy, které buď to nemají vlastní měnu, Salvador byl navázaný na americký dolar, nebo jejich měna je velmi nekvalitní, takže to plně dává smysl. A hlavně pokud stát má jako státní měnu, používá například americký dolar, tak samozřejmě USA jejich obyvatelům platí tu inflační daň, protože každá státní měna podléhá inflaci, není řízená tím, aby stát vyráběl kvalitní peníze, ale aby je používal ke svému účelu, to znamená všichni, kteří jsou navázáni na měnu cizího státu, tak nutí vlastní obyvatele k tomu, aby platili inflační daň cizímu státu. Takže u těch si myslím, že to dává největší smysl. Další možností je, že mimo státních měn se z toho stane takzvaná rezervní měna. Tím myslím, že státy nebo vůbec velké korporace budou kryptoměny používat ke svým obchodním účelům, ať už je to nějaké mezinárodní platby, platba za ropu, za další tyto komodity. Tam samozřejmě největší překážkou u tady té rezervní měny je volatilita, nicméně ty státy, které třeba prodávají ropu za americké dolary a přitom nemají dobré vztahy s USA, tak pro tady tyto dává smysl z toho uhnout. Je velmi, velmi těžké i z pohledu asi těchto států zajistit, aby nemuseli platit dolarem a mohli platit něčím, nějakou vlastní měnou. Ale myslím si, že ve chvíli, kdy kryptoměny budou dále v adopci pokračovat, tak i na toto jednou přijde myšlenka a některý z těch velkých vývozců ropy nebo jiných komodit řekne tak, my chceme kryptoměny, my chceme bitcoiny.
stát bitcoinem, krytá měna, takzvaný bitcoinový standard, můžeme říct. Tady dává smysl, že pokud ten tlak na ty státy, ten tržní tlak na ty státy z oblasti kryptoměn bude takový, že státu bude neudržitelný a že bude čelit likvidaci své vlastní měny, protože je prostě nekvalitní a bude čelit tomu, že ze spodu se vyvine takový tlak, že by jeho měna se stala nepoužitelnou, je možné, že se rozhodne, že se v hlavách nějakých politiků nebo úředníků zrodí myšlenka, že státní měnou třeba dolar navážou na kryptoměny, tak jak byl v minulosti zlatý standard, že byl jakýsi bitcoinový standard, že tu moc si nějakým způsobem udrží, ale svým obyvatelům slíbí, že tam je ta kvalita kryptoměn. Toto je taky teoretická možnost, jak říkám, může se to zrodit v hlavách politiků nebo úředníků. Tady vidím jako riziko, dal jsem to až dolů znárodnění, protože pokud trochu znáte třeba historii dolaru, tak víte, že ten byl krytý zlatem a v minulém století, někdy od 30. let právě došlo ke znárodnění zlata. Lidem bylo zakázáno držet zlato, stát stanovil USA, stanovili cenu, za které bude zlato vykupováno. Pak samozřejmě s tou cenou mohl dál hýbat ve chvíli, kdy od lidí násilím to zlato získal. Teoretická a velmi hororová představa je, že se tady to stane s kryptoměnami, s bitcoinem, že jednou stát řekne ne, nesmíte vlastnit bitcoiny. A chápu, že toto je třeba obava, ze kterou mají, nebo toto je relevantní obava, kterou mají všichni, kteří nechtějí třeba dělat KYC, protože to KYC někdy státu řekne, nebo stát má nástroj na to, aby se podíval, kdo všechno vlastní kryptoměnu a řekl, že pod pohruškou obrovské pokuty nebo vězení musí tu kryptoměnu že by mu ji stát úplně zebral, ale stát řekne, že za jeden bitcoin dá 400 tisíc a prostě kdo státu to neprodá za státem navrženou cenu, tak bude hrozit, že třeba půjde do vězení. Tak, poprosím přepnout slide, mě to nějak přestalo fungovat. Jo, děkuju. Další téma, kterému se chci věnovat v této přednášce, jsou překážky adopce. Ty jsem rozdělil na dvě poloviny, na dvě části. Jednak jsou to legislativní překážky adopce. Ty jsem si dal jako první, protože ty budou v čase růst, tak jak stát bude, jak má obrovskou moc a bude kryptoměnám více rozumět, tak vymyslí ještě další překážky. V té druhé části to je pak optimističtější, které se dostaneme. Legislativní překážky jako první jsou daně. Pokud si koupíte kryptoměnu a chcete ji někde prodat, musíte zaplatit daň. To je samozřejmě nepříjemné, tak jak daně nepříjemné jsou, ale to je jedna část. Druhá část je, že musíte to počítat, musíte to danit. Ve chvíli, kdy držíte kryptoměnu a chtěli byste ji dennodenně používat, když si koupíte tady kafe, tak většina z nás nad tím mávne rukou a řekne, nebudu to nikde hlásit, nebo to nemá žádné riziko. Ve chvíli, kdy si koupíte za bitcoin auto, tak už na vás může někdo přijít, už je správně potřeba z toho možná odvést daně, nevím, jestli jak by se na to soud díval, to je teď nejasné, ale zamyslíte se dvakrát, jestli to za ten bitcoin vůbec koupím a je to překážka k té adopci, je to překážka k tomu, abych šel a dennodenně svou kryptoměnou platil, dennodenně platil bitcoinem, protože je tam riziko toho, že budu muset platit daně a že když to neudělám a nebudu si to evidovat, tak zase někdo přijde, dá mi pokutu. KYC z pohledu nás jako směnárny a i z pohledu ostatních je to aktuálně největší překážka. Ne zase o tom, že byste někde museli dát doklady, to je to riziko dlouhodobé nějakého znárodnění, ale jinak, když se prostě nebudete chtít vyhýbat daním, nebojíte se znárodnění, protože je to prostě teoretická možnost, tak to KYC je obtěžující. Chcete koupit kryptoměnu rychle,
směnárna musí a přijde a řekne tak, dej mi dva doklady. Tím jste koupili kryptoměnu za 100 tisíc z nějakých úspor. Zítra půjdete, za 50 tisíc si budete chtít koupit počítač. Prodejce přijde a řekne tak, a dej mi zase KYC, dej mi tvé doklady, všechno. Ve chvíli, kdy budete chtít tu kryptoměnu utratit kdekoliv jinde, všude, kde uděláte větší obchod s kryptoměnou, přijde KYC. Je tak obtěžující, jako když přijdete do hotelu a všude čekají občanku, všude musíte stát ve frontě, pak si rozmyslíte, jestli, když máte rádi kryptoměny, nezaplatíte radši fiatem, protože je to prostě tak. Ale musíte procházet vším tím obtěžováním, které KYC znamená. ČNB, další takový výrazná legislativní překážka v kryptoměnách. Pokud byste chtěli podnikat v kryptoměnách, tak ČNB a jejich regulace prostřednictvím bank mají takové důsledky, byť to by vydalo asi na samostatnou přednášku, že vám většina bank ani neotevře bankovní účet. To znamená, ve chvíli, kdy chcete zase té adopci pomoct, udělat nějaký biznis, který pomůže v adopci kryptoměn, tak narazíte hned, když přijdete vytvořit bankovní účet. Přijdete do České spořitelny, ta se podívá, že máte jako oboje podnikání, jak se to jmenuje, oboje podnikání, obchodník s virtuální měnou, a ČNB vám, Česká spořitelna vám řekne, že vám účet ani neotevře. Jinde vás prostě vyslečou do náha a budou se ptát na to, kde jste jako osoba vzali peníze a třeba vám ten účet otevřou, ale je to velký problém. Další věc, na kterou ČNB uvaluje, pokud chcete nad kryptoměnama dělat nějaké už nadstandardní služby, že by třeba někdo u vás si vedl kryptoměnový účet, že byste byli tou kryptobankou a jenom byste řekli, a tam mě zaplať fakturu ve fiatu, a tam mě zaplať daně ve fiatu, tam zaplať poplatek a přitom kryptoměny byste chtěli mít u takové třeba kryptobanky, tak my třeba, když jsme chtěli něco podobného dělat, tak je tam zase ČNB, zase legislativa a řekne, potřebujete na to licenci. Cena takové licence, náklady na její vybudování, protože tam spoustu lidí, které musíte zaměstnat a podobně, jde do milionů, trvá to roky s nejistým výsledkem. Když chcete získat licenci, může se stát, že budete čekat roky, utratíte miliony a ČNB řekne, nám se ten záměr nelíbí. Jedna taková licence, v loňském roce o ní požádalo 30 společností, dostali jí dvě. Všech těch 30 společností utratilo stovky tisíc až miliony, čekalo dva roky a dvě uspěly. Takže tak je to z pohledu ČNB. Zákonné platidlo, to je jediná regulace, která by mohla prospět, ale je trochu kontroverzní a je to o tom, že stát může přijít jednoho krásného dne, buď to jiný stát nebo náš stát, a řekne ano, Bitcoin je tak kvalitní měna, že s ním můžete platit. V první fázi jako srdce zaplesá fanouška kryptoměn, než mu dojde to, že jednak tím ten Bitcoin vnutí opravdu všem, což samozřejmě spousta lidí, kteří jsou v kryptoměnách, mají ideály takové, že nechce nikomu nic nutit, znamená nechce obtěžovat, rád zaplatím kryptoměnou, ale že bych úplně chtěl, aby i posledního prodejce v poslední nejmenší vesnici stát nutil přijímat kryptoměnu, to asi taky úplně nechci. Takže to je dvousečné. A druhá je věc, asi není úplně správně, aby zase stát řekl, jedině tato kryptoměna je ta správná. Bitcoin maximalisti, já třeba řeknu, jo, Bitcoin je teďka správný, ale může přijít jiná, lepší kryptoměna tím, že stát řekne pouze Bitcoin, tak tím samozřejmě vytváří další překážky pro další měny. A ten trh měn, který je ten, který zaručuje tu kvalitu, že přijde jiná kryptoměna, lepší peníze, to nemusí být kryptoměna, tak ten stát zabije. Pak jsou regulace, které ještě nejsou platné, ale které se na nás řídí. Největší obtěžování, které bude na úrovni asi toho KYC, je identifikace peněženek.
tím, že vlastně nevyberete si Bitcoin, pokud ta peněženka nebude jasně svázaná s vaší osobou. Nezaplatíte nikde kryptoměnou, pokud ta peněženka nebude svázána vaší osobou. Bude to ještě horší, ještě obtěžující než kic. Nedokážu si představit, jaké to bude mít důsledky tím regulátem zamýšlené nebo nezamýšlené, co budou dělat lidi, kteří mají teďka no kic Bitcoin anonymní, jak s tím vůbec budou fungovat. No a samozřejmě z pohledu legislativních překážek, jak jsem říkal, že ty se budou v čase zhoršovat, to není konec. Tím, jak politici, regulátoři budou kryptoměnám daleko více a více rozumět, budou vymýšlet další regulace, protože jim to vlastní a budou vymýšlet, jak z jejich pohledu něco vylepšit a z našeho pohledu to zkomplikovat. Tak poprosím přepnout, fakt mi to nefunguje. Tak, děkuji. Další překážky adopce, ty jsou optimističtější, protože to jsou překážky adopce, které v čase budou klesat. Jejich význam v čase se bude zmenšovat, vidíme to historicky, všichni na tom pracujeme, můžeme s tím něco udělat. Pevní jsou překážky složitosti vůbec používání kryptoměn. Tady to je vlastně to, kde my jako Anycoin máme své místo, kde my se s tím snažíme něco dělat, snažíme se to zjednodušovat. V tomto kryptoměny udělali strašný pokrok za posledních pár let, právě protože to může jít ze spodu, může to jít od šikovných lidí, ale stále je kam se posouvat. Například v nákupu u nás koupíte kryptoměnu tak jako myšku na Alze, není s tím problém, ale pro někoho je to stále složité. Jo? Někdo je zvyklý, že má svůj bankovní účet, kde má koruny, když chce eura, tak si to převede uvnitř banky. Je i tady možnost dále ten nákup zjednodušovat, dále vlastně tím, že ho zjednoduším, to přinášet více lidem. Držení kryptoměn, také se to zlepšuje. Tady je zase problém s tím, že samozřejmě to správné. Každý správný bitcoinový fanoušek, ten, který o tom něco ví, vám řekne, not your keys, not your coin, drž si kryptoměny na svém trezoru, ale nainstalovat Trezor pro nás všechny je to jednoduché, ale pro většinu populace, pokud chceme, aby opravdu to nebyla překážka adopce, aby kryptoměny používal mainstream, to není nic, do čeho by se chtěli pouštět. Pomáhají jim služby, které ty kryptoměny drží za ně, to má taky samozřejmě svá nemalá rizika, taky na tom pracujeme, aby jsme na jednu stranu poskytli lidem velmi jednoduchou cestu držení kryptoměn a na druhou stranu bezpečnou prostřednictvím nějakého pojištění, ale je to zase ještě kus práce, který nás čeká. A poslední věc, co se složitosti týká, je použití. Teď díky třeba Lightning Network se zase udělal obrovský skok kupředu. Můžu přijít tady zaplatit za pivo, za kafe Lightningem, kryptoměnou. Je to jednodušší, než to bylo přes lety, udělal se úplně veliký skok, ale stále musím mít u sebe mobilní telefon, musím načítat QR kód, není to, že bych pípl kartičkou, tak jak je většina lidí zvyklá. Udělali jsme obrovský skok dopředu za posledních pár let, ale stále je kam to posouvat z hlediska toho zjednodušování. Nakonec jsem si nechal volatilitu. Volatilitu vidím u kryptoměn jako největší překážku adopce. Je to překážka, která se bude odbourávat sama postupně dlouho, ale tím, že ta volatilita je taková, to myslím, jsem vzal pětidenní graf, takže tady je pětidenní graf, kde vidíme, že za těch 5 dnů to bylo plus minus téměř 10%. To samozřejmě, když řeknete někomu, kdo tady prodává burgery a řeknete mu, aby přijímal Bitcoin a ten Bitcoin nesměňoval hned do fiatu, ale nechával si, tak jako je vystaven kurzovému riziku. Jsou služby nebo biznesy, které pracují s marží, která je menší než těch 10%, nebo jsou někde okolo. Pro ně je to neakceptovatelné riziko. Ta volatilita je velkou překážkou. V čase se bude tak, jak budou ty kryptoměny používat stále více lidí, ta volatilita se bude zmenšovat, ale zatím je tady s náma a je to opravdu velká překážka. Poprosím další. Děkuji. Můj poslední dobou oblíbený graf,
Tady je to čtyřletý průměr. Tady je vidět, jak za poslední 4 roky Bitcoin stoupal, klesal. Je to proložené čtyřletým denním průměrem. Pokud by ta volatilita nebyla, taková by byla cena Bitcoinu. Byla by možná nižší než dnes, ale bylo by to perfektní, protože ve chvíli, kdy se ta volatilita podaří zmenšit a nebude oscilovat o desítky procent okolo toho průměru, ale opravdu se bude držet kolem toho průměru třeba 1-2%, tak je to největší reklama pro adopci kryptoměn. Představte si, že ta cena by nebyla taková, jak je nahoře, ale byla by cena Bitcoinu, kryptoměn taková, jaká je dole, každý z nás by to držel. Já bych okamžitě veškeré své prostředky směnil do Bitcoinu, do kryptoměn, nikdy bych je neprodal, protože co vidíme, je akceptovatelné pro všechny. Jo, je to jakési protiinflační, kopíruje to tím, jak postupuje adopce, tak ta cena kopíruje tu postupující adopci. A kdybyste tady prodejci v těch stánků řekli, budete držet kryptoměnu, kterou když zítra prodáte, tak bude stejně drahá nebo dražší než dnes, tak by se tomu nikdo nebránil. Ve chvíli, kdy volatilita, je to jen takový sen, jo? To možná teď není reálné, ale ve chvíli, kdy ta volatilita v vývém trhu se zmenší a začne se přibližovat tady tomuto, tak všechny ty ostatní překážky to překoná, protože jenom tohle to stačí, jenom trvalé, pomalu rostoucí cena stačí k tomu, aby každý chtěl držet své prostředky v kryptoměnách a v ničem jiném. Tak vliv adopce na cenu. Častá otázka. Já si myslím, že je to jedno. Já si myslím, že je jedno, jaký bude mít vliv adopce na cenu, protože to, že přestaneme používat státem vnucené peníze a budeme používat kryptoměnu, i kdyby ta cena zůstala na pořád stejná, i tak to má obrovskou hodnotu pro společnost. To mám tady ten slide spíš z důvodu toho, abych se nad tím zamyslel, abych o tom pohovořil a zároveň, abych vás namotivoval k tomu, o čem budu mluvit u dalšího slajdu. Vliv té adopce na cenu samozřejmě tím, že ho bude používat více lidí, tak je jasné, že k té ceně to může jenom prospět. Že i když někdo bude držet prostě kousek kryptoměn, jak jsem říkal, pokud by třeba ta volatilita se snížila, tak najaz by spousta lidí chtěla i své drobné držet v kryptoměnách, no a to znamená, to může mít na cenu jenom dopad takový, že cena bude vyšší. Je to otázka, kterou asi je třeba zmínit, ale z mého pohledu je to opravdu jedno. Kdyby ta cena ode dneška se nezměnila a Bitcoin měl pořád stejnou cenu a byl třeba jenom protiinflační nebo jakákoliv jiná kryptoměna, a společnost by takovou kryptoměnu adoptovala, mělo by to úžasný dopad na tu společnost, dopad v tom, že nemusíte používat státem vnucené peníze, které mají inflační daň, které prostě stát ničí o teď už desítky procent ročně. Poprosím o další slide. Poslední slide. Jak může každý z nás urychlit adopci kryptoměn? Tím, že tu adopci kryptoměn urychlíte a tím, že proto něco uděláte, tak samozřejmě přispějete té adopci, přispějete tím, že to zvýší cenu, jednak prospějete společnosti. A druhá věc je, že ta stoupající cena bude i pro vás osobně příjemná, každý na tom vydělá. Takže má to smysl, aby každý z nás se snažil urychlit adopci kryptoměn. Já myslím, že jak znám lidi v té komunitě kolem sebe, tak každý se o to snaží, každý to dělá, je to potřeba ale zmínit. První věcí je propagace. Já to dělám od roku 2012, doufám, že většina z vás to dělá taky, a to je to, informuji o výhodách kryptoměn své okolí, své kamarády, svou širší rodinu, snažím se velmi, velmi citlivě prostě jim vysvětlovat, jak to funguje, jaké mají kryptoměny výhody. A je to věc, kterou může dělat každý z nás. Další věc, utrácení kryptoměn. Spousta lidí, spousta i různých tvůrců obsahu říká, kupte si Bitcoin a pak to hodlujte na věky.
To je sice jako asi dobrá strategie, protože jednou ho prodáte za mnohem dráž, ale té adopci to nijak neprospěje. Pokud si koupíte Bitcoin, zakopete to někde na zahradě, vytáhnete to za 20 let, nebo to necháte pro své vnoučata, které si pak za to koupí půlku města, asi to má smysl, ale té adopci nijak neprospějete. Daleko lepší je ty kryptoměny utrácet. A já říkám, že musíte utrácet ty kryptoměny, které hodlujete a které chcete spořit. Já když jedu tady na takovou konferenci, taky nešahám do rezerv, jedu, nabiju si svoji lightningovou peněženku za 2, za 3 tisíce, utratím za pivo, za jídlo 1000, za kávu, 2000 jsem takzvaně naštosoval, 1000 jsem ušetřil, mám v kryptoměnách. Znamená, i když nechcete šahat na své rezervy, opravdu ty kryptoměny používejte, prospějte tím adopci. I pro samotné hodlery bych měl ideální představu, co se svým kryptoměnou dělat, a samozřejmě to těžké, ale jak jsem se bavil, že největší překážkou je ta volatilita, kdyby každý z vás hodlerů dokázal trefit to, že to prodá, když je ten Bitcoin drahý, a pak ho koupí, když je levný, vyděláte na tom a snížíte volatilitu. Já vím, že to nejde, sám to neumím, ale každému z vás to přeju, abyste opravdu, tak jak byl vidět ten dlouhodobý graf, kde byl prostě dole modrý, nahoře červený, když byste to v červeném prodali, v modrém koupili, vyděláte a snížíte volatilitu, protože nakupujete, když je cena dole. Služby, další oblast. Pokud máte nějakou službu, co prodáváte, zkuste věnovat kousek své energie tomu, abyste mohli přijímat Bitcoin, aby vám lidi mohli platit Bitcoinem. My sami v Anycoinu se snažíme vytvářet proto nástroje a do roka, do dvou prostě uděláme takové nástroje, které to opravdu zjednoduší. Na druhou stranu, když jste někde ve městě, nemusí to být zatím asi ještě v úplně malých městech, ale tady, když jsme byli třeba na konferenci v Miami nebo tady v Praze, tak já jdu a ptám se, jde u vás platit kryptoměnou. Oni řeknou, někde mě překvapí a řeknou, že ano, většinou to nejde, ale když tam přijdu já, přijdete tam vy, přijde tam dalších 50, 100 lidí, tak ten prodejce se jednoho dne zamyslí a řekne, já neměl bych to já zavést, když je potom taková poptávka. Za to prospěje adopci, znamená platit Bitcoinem s kryptoměnou, tam, kde to nejde, ptát se, proč to nejde, jestli to půjde, zase to má smysl té adopci. Další je vztah volič-politik. Často je taková vize, že politici na to kašlou, což je do jisté míry pravda, nebo že tomu chtějí škodit. Oni tomu hlavně nerozumí, je jim to jedno. Znám spoustu politiků osobně. Není to o tom, že by chtěli škodit. Je to nová technologie, ta adopce k ním ještě nedospěla. Neví, jak to funguje, neví, co jim to přinese. Oni se dívají na to, co jim přinese. Kde oni získají víc voličů, kde oni budou lépe moct prosazovat svůj program. Tím, že budeme se svýma politikama, se svým poslancem komunikovat, každý z nás má svého poslance, ve chvíli, kdy za ním přijde, vysvětlí mu, co je to Bitcoin, vysvětlí mu, co jsou to kryptoměny. My po nich nic nechceme, my chceme, aby, nevím, udělali časový test na kryptoměny, aby jsme nemuseli danit, pokud kryptoměny držíme nějak dlouho. Aby třeba zavedli to, že když utratíte 100 000 ročně za Bitcoin, nebo s Bitcoinem zaplatíte, že to taky nemusíte danit. Zas to pomůžete těm věcem, které jsem říkal předtím jako překážky. A ti politici na to slyší. Je nás 5-10% ekonomicky aktivních občanů, potenciálních voličů, to číslo se bude zvětšovat, dřív nebo později se toho nějaká strana chytí, a tak jak se zamýšlejí o tom, jestli nelegalizovat marihuanu, tak se začnou zajímat i o kryptoměny. Těch lidí je čím dál víc, je nás čím dál víc, a tím, že budeme za těma politikama chodit, ptát se jich na to, tak oni se o to začnou zajímat a vezmou to téma ze země, protože těch voličů opravdu není málo. Poslední věc, zaměstnavatel, jak jsem měl to, že část z té osobní adopce kryptoměny je získávat čas platu v kryptoměnách nebo získávat mzdu v kryptoměnách, tak pokud jdete za svým zaměstnavatelem, že chcete bonus v kryptoměnách, jestli štosujete, kupujete, děláte DCA, kupujete kryptoměny každý měsíc, musíte jít do kic směna, někde po 2, po 3 měsících po vás chtějí občanku,
zjišťují, kde jste na ty kryptoměny vzali a podobně. Ve chvíli, kdy vám bude váš zaměstnavatel nějaký bonus, třeba 10 tisíc, část 10% mzdy, klidně jenom vyplácet v kryptoměnách, máte to No Kids, protože Kids je provedené na toho zaměstnavatele, na něj je proveden i takzvaná kontrola klienta, kdy zjistíme, že odkud ve zaměstnavatel peníze, samozřejmě z podnikání, že je to zaměstnavatel. Ale vy dostanete kryptoměnu, dostáváte ji měsíčně, takže děláte DCA, které je populární, a dostáváte ji bez nějakých obstrukcí ve formě kicu, dostáváte No Kids Bitcoin. Pokud to ten zaměstnavatel udělá zase v práci, řeknete, hele, já dostávám bonus kryptoměně, anebo ten zaměstnavatel řekne, ano, my část našich bonusů může být v kryptoměnách, část platu může být v kryptoměnách, zase to pomůže adopci. Poprosím přepnout. Děkuji. Tím jsem se dostal na závěr a poprosím, doufám, o nějaké dotazy a děkuji za pozornost. Tak první otázka, Litecoin nebo Lightning, z mého pohledu jednoznačně Lightning. Já znám kryptoměny, jsem v kryptoměnách v době, kdy ještě ani nebyl Litecoin, nic takového neexistovalo a Litecoin měl opravdu svůj smysl ve chvíli, kdy neexistoval Lightning Network a kdy poplatky Litecoinu byly řádově menší než u Bitcoinu a mělo smysl, když jsem přišel někde zaplatit, nebo jsem platil za nějaké služby, platit Litecoinem. Já myslím, že tohle to byla konkurenční výhoda Litecoinu, to byl důvod, proč Litecoin, dá se říct, byl úspěšný, byl třeba v top 10 kryptoměn. Tady tento důvod vznikem Lightning Networku prostě ztrácí na relevanci a já si myslím, že Litecoin není už nutné používat pro nic, protože to je klon Bitcoinu s levnějšíma poplatkama, nepřináší nic navíc a v době Lightning Networku i ty nižší poplatky ztrácí smysl. Tak. Proč se nedaří prosadit spotové FTčka navázané na krypto? To má dvě oblasti. Jedna oblast je, že často je to téměř nemožné. Znamená, je to legislativní problém, kterým já se úplně nevyznám, neznám ty překážky. Bavili jsme se o tom, jestli je možné něco takového udělat i u nás. A buď je to téměř nemožné a jsou tam zase, musí to někdo zalistovat a podobně. Je to spíš otázka na někoho, kdo se daleko víc vyzná v legislativě. Druhá věc je, i když by ty NFTčka měly být, je to velmi drahé. Zase je tam ta regulace ČNB, musíte mít licenci, tady už je to na EFTčka, už, abyste vůbec se mohli pokusit je vydat a vůbec se s váma někdo bavil o tom, jestli je to možné, jestli je zaknihuje, už jsem si vzpomněl, nezalistuje, ale zaknihuje, tak musíte získat licenci, ta licence nestojí miliony, ale desítky milionů, trvá to dlouhé roky a buď tu licenci nemusíte získat na EFTčka v kryptoměnách. A když ji získáte, tak třeba zase o ty EFTčka nebude mít nikdo zájem, protože jsou tam další velcí hráči na trhu, které třeba nemusí chtít. Takže takový problém s EFTčkem, myslím si, že spíš v USA než v Evropské unii to vznikne. Tak koukám, že už nejsou žádné další dotazy, takže jo, tady. To je otázka, nad tím jsem se nezamýšlel, je to teoretická myšlenka, že jednou nebude dolar potřebný, ale jestli to bude 100 let, desítky let, těžko říct, třeba k tomu nedojde nikdy. Spíš jsem se zabýval tím, jaké může mít adopce kryptoměn důsledky a pad konec dolaru je jedním z těch teoretických důsledků. Tak jo, tam si byl dotaz doprostřed.
jaký bude mít vliv zavedení tím, že je to nástroj, který můžou používat fondy, tak samozřejmě ten vliv na cenu může být jenom pozitivní, ale já nejsem úplně ten, který by rozuměl investicím a zamýšlel se nějak hluboce nad tím, jaký bude mít jaký krok nebo legalizace dopad na cenu. Já se spíš na to dívám z pohledu, že u Bitcoinu a kryptoměn obecně jsou daleko důležitější věci než cena, takže tomu nevěnuju až tolik energie. Tak, proč se neujal Bakt? Nevím, to už je úplně mimo to, kde byly mé znalosti. Ano? Ano, plánujeme dlouhodobě mimo nabývání a směny. Je to samozřejmě to, že my chceme, teď poslední věc je, že chceme právě poskytnout to, aby zaměstnavatel mohl úplně jednoduše vyplácet část mzdy zaměstnancům. Dále se chystáme k tomu, aby jsme zjednodušili prodejcům nějakou adopci kryptoměn v tom, že nepotřebují mít nějaký, já nevím, třeba z pohledu Lightningu, nepotřebují mít vlastní node, nepotřebují mít složitou aplikaci, ale zase tak, aby to bylo pro něco nejjednodušší, aby ve chvíli, kdy někdo bude chtít prodávat párky v rohlíku za kryptoměny, tak si od nás stáhl aplikaci, na pár kliků si nastavil, jak se to bude chovat a mohl přijímat kryptoměnu. My vlastně to, co my děláme v Anycoinu, tak samozřejmě primárně nás živí směna, primárně nás živí to, že jsme kryptoměnová směnárna, ale velkou část svých investic neinvestujeme do toho, abychom vlastně nějakým způsobem rostli v tom, že budeme nabírat další a další zákazníky, když to je samozřejmě to, co nás živí, ale velkou část svých investic směřujeme právě do adopce. Právě proto jsme udělali Lightning Network, právě proto jsme udělali mobilní aplikaci. Je to jediná aplikace, kde si Bitcoin zároveň koupíte a zároveň s tím tady zaplatíte. Jo? Možná ještě ve světě nějaké takové jsou, neznám je, ale z hlediska České republiky je to určitě unikát, že máte jak směnárnu, tak lightningovou peněženku v jedné aplikaci a v kapsi sebou. Co se týká toho paralelního soužití Bitcoinu a Fiatu, Ve chvíli, kdy to půjde vedle sebe, to znamená, půjde vedle sebe Bitcoin a Fiat, tak jak jde teď vedle sebe euro a koruna, tak samozřejmě to očekávám, že bude v průběhu adopce velkou částí doby té adopce, že prostě pokud odhadujeme celkovou adopci na desítky let, tak prostě dlouhá léta půjdou kryptoměny a fiat takhle vedle sebe. Z otázky toho, že fiat by měl být například krytý bitcoinem nebo nějakého nástavu na bitcoin, to je taky možné, ale tam spíš vidím veliké legislativní rizika z toho, že stát začne mít chuť to podkladové aktivum, kterým má krytou svoji státní fiat měnu nějakým způsobem u sebe schraňovat a od obyvatelí ji nějakým způsobem vymáhat. Tak, já se zeptám, jak jsme na tom s časem, ale 55, jo, ještě poprosím o dotazy, teda máme čas? Tam myslím, že žádné riziko není, že vyplácecí část mzdy v kryptoměně ve chvíli, kdy to bude veliká část mzdy, tak samozřejmě tam riziko té volatility, ve chvíli, kdy to bude tak malá část mzdy, kterou byste často šli a za část té mzdy za 5% koupili kryptoměnu, protože ji chcete dlouhodobě spořit, tak tam je to riziko úplně nulové, je to jenom velké zjednodušení a jak říkám, budete vlastnit NoKids Bitcoin, což pro spoustu lidí má hodnotu. Ano, poprosím další.
Jo, jo, určitě tam budou nějaké daňové konsekvence. To je vlastně jediný důvod, proč to ještě nenabízíme. My už to technologicky máme zvládnuté. Teď jsme si nechali zpracovat dokumenty, protože pokud bude chtít někdo zaměstnavatel vyplácet částky zaměstnanci, tak musí mít zaměstnavatel jasný a jednoduchý návod, tak toto zaúčtuješ, zaměstnanec zase jasnou a jednoduchou informací, jaký to bude mít na něj daňové dopady. Toto je věc, ve které já nejsem odborník, ale která bude součástí té služby, kterou budeme nabízet. To znamená, než se někdo pro to rozhodne, uvidí všechny ty dopady, které to má. Určitě to nebude méně výhodné než teď. Buď to bude na stejno, nebo výhodnější. Držíte jiné investice než BTC? Já jsem toho názoru, že kryptoměny se mají používat a z tohoto pohledu jsem jakoby bitcoinový maximalista. To znamená, já třeba Ethereum v tom, co smart contracty nabízí, v tom, jak je ten systém obrovský a jaké nabízí možnosti. Ale třeba když se mě like za mnou přijde a zeptá se, jakou kryptoměnu si má koupit, doporučím mu Bitcoin. Je to jednoduché. Vždycky říkám, své peníze, když se bavíme s programátorama nebo s kolegama, své peníze věnuj do Bitcoinu, svůj čas klidně do Etherea a do dalších kryptoměn, protože Bitcoin je konzervativní a z mého pohledu to, co dělá perfektně, není potřeba na něm nic měnit. Tak já myslím, že čas vypršel, tak vám ještě jednou poděkuji. Bitcoin. Bitcoin je jediná kryptoměna, kterou nakupuji a utrácím. Jo. Tak to bylo asi všechno. Děkuji ještě jednou za pozornost.